Místní akční skupina Opavsko zorganizovala spolu s koordinátorem MAS Orlicko ve dnech 8. až 11. května jízdu na elektrokolech. Cyklisté si po 4 dny vychutnali přes 270 km dlouhou jízdu s programem na jednotlivých zastávkových místech. Trasa začala společným výjezdem z Hoty u Opavy a skončila s průběžnými zastaveními na území MAS Orlicka v Klášterci nad Orlicí. Projekt se jmenuje Jedeme všichni a jde v něm o propagaci elektrocyklistiky, elektrokol jako čistého způsobu dopravy opravdu pro všechny, proto se ten projekt jmenuje Jedeme všichni. Člověk, který si netroufne jet přes nejvyšší hřebeny Jeseníku nebo Orlických hor na obyčejným kole, tak to s elektrickým kolem zvládne. Člověk, který je po úrazu nebo po infarktu, s elektrickým kolem to dá, takže jedeme všichni, já myslím, že ten název to vystihuje. Celé cyklojízdy se zúčastnilo kolem 50 cyklistů, po cestě jsme měli 11 zastavení, na každém tom zastavení byly představeny cyklotrenažéry, skákací boty, jednokolka, místní lidé, kteří na tu akci dorazili, tak si mohli všechno vyzkoušet. Myslím si, že to byla celkem podařená akce.